a než bude mít k dispozici jejich výsledky, může zatím vyrazit ke kadeřníkovi. Když vás vidím, tak vy máte moc hezký vlasy. Děkuji. Opravdu, to jsou, dle mého názoru, jsou to asi přírodní vlasy, že jo, nebarvené. Ne. Teď bude důležitý, aby jsme se spolu domluvili, co je vaše přání a kam bychom mohli jít. No, určitě bych chtěla zachovat tu dílku nějakou, protože samozřejmě vzhledem k tomu, že mám ty tři děti, tak občas je nutný ty vlasy mít v culíku. Mm-hmm. Takže zkracovat nějak radikálně určitě ne. Asi bych nešla do něčeho extra výrazného, jako je červená, zrzavá a blondětá. Kristýno, já se vás zeptám na další věc, která je hodně důležitá. Vždy po barvení a o tom střihu, co jsme se bavili, by mělo přijít téma domácí péče. Takže je důležité, jestli si správně umýváte vlasy a jak používat kosmetiku vlasovou. No, takže samozřejmě myju si vlasy pravidelně asi jednou za tři dny, protože je to nutné. Klasicky používám šampon, pak kondicionér, pak nechávám vlasy nějak tak samostatně proschnout a používám vlasový olej. Na to samostatné prosknutí si dávejte pozor, protože se vás zeptám na věc, kde rostou plísně houby. U kořínky. Tam, kde je vlhko. ne u kořínku. To nemusí být nutně, že roste u kořínku, ale tam, kde je vlhko. A tím, že si vlastně tu pokožku nevysušíte a chodíte s tou vlhkou hlavou, tak spoustu lidí si vždycky myslí, že jako dělá něco dobro pro tu kůži, pro ty vlasy, ale ono to naopak může škodit, protože si zakládáte na tvorbě nějakých plísní a mykos. Dneska jsou ty fény už na tak dobré úrovni, že se nemusíte bát, že by vám to ničilo nějak ty vlasy, pokud opravdu nepoužíváte fén, který je starý, nevím, 15-10 let, že to s fénem nemá nic společného. Mm-hmm. Toto je opravdu problém té vlasové pokožky, na kterou se opravdu musíte zaměřit, protože ty vlasy rostou z té kůže. A ta kůže musí být v perfektním stavu a ve skvělé kondici. Dostanete ode mě takovejhle balíček kosmetiky a aby se vám to dobře používalo, tak jsou na té kosmetice moji, jsou ty čísla a jde to vlastně jako ve škole od jedničky, to začínáte, to je šampon, pak je tam kondicionér, maska a abyste si to všechno užila, tak dostanete ještě parfém. Obě sestry teď čeká finální proměna. A zatímco o Kristýniných vlasech měl Tomáš Arsof jasnou představu už při první konzultaci, sestra Iveta byla tak trochu oříškem. Já vás vidím poprvé. Marek taky. Její vlasy nebyly opravdu v kvalitě. Co jsme se dozvěděli z naší konzultace, že tam proběhly historicky melíry, žehlička na vlasy a tato kombinace je pro takovéto jemné vlasy opravdu vražedná. A za mě je většinou důležitý mít, jak bych to řekl, aby to nevyznělo špatně. Řekněte to naplno. radši kratší vlasy, jo, a aby to vypadalo dobře, než pěstovat vyloženě nucně dlouhý vlasy. U Ivety jsem se rozhodl vlasy výrazně zkrátit do účesu na mikádo. Jsem trošku v šoku. Hlavně mě jde teda o to, díky tomu, že mám teda dvě malé děti, tak abych to třeba i dala do culíku. Na tohle já vám něco řeknu, nemusíte to dávat do culíku, jelikož vy máte ty vlasy opravdu vlnité a když je ten účes správně ostříhaný, tak je to ten styl, opravdu ráno vstanu a jdu. Ty vlasy vám budou držet hezký tvar, nikde vám to nebude vadit, nikde vám to nebude padat. No, spíš se bojím ty změny, jak v tom budu vypadat. Opravdu se nebojte, uděláme to, aby to bylo hezké, seriózní, žádné bláznivé kreace. Tak jo, dáme se do práce. Kristýna i Iveta se teď svěří nejen do rukou kadeřínků, ale také vizážistek a stylisty. A pořádně si tu jejich péči užijí a už se mohou jen těšit, až se podívají do zrcadla. Jak se cítila, když tady stála úplně poprvé? Vzpomínáš si na to? Vzpomínám. Strašně smutně, sama nad sebou se mi chtělo prakticky brečet, jak byl člověk se sebou strašně nespokojený, jak se sám sobě prostě nelíbil. A to věřím, že teď je úplně někde jinde, že to je prostě za mnou tady ta fáze. Když jsem měla ty zavřené oči, tak jsem přemýšlela opravdu nad tím, co tam uvidím, koho tam uvidím, jestli tam opravdu jsem já, nebo je to někdo jiný. Kristýnko, já věřím tomu, že ta ošklivá fáze je definitivně za tebou. A já ti přeju, aby ten první pohled do toho zrcadla na sebe jsi náležitě užila.
to nejsem já. Hrozně mě to potěšilo, udělalo mi to radost a sama sobě jsem se strašně líbila. Vypadáš neuvěřitelně. Děkuji, já se taky strašně jako cítím. Jsi krásná. Děkuji. Kristýnko, já tě tady teď chvíli nechám a jdu pro tvoji sestru. Ségru jsem si vlastně vůbec nedokázala představit, protože člověk přesně nějak zná, jak chodí oblíkaná, učesaná, namalovaná. 3, 2, 1, teď. Ty kráso, co to jsi? Něco to jsi? Ty jsi krásná. Ty ještě krásnější. A po mně tady nejde. Ty bláho. Teď tady stála prostě před mnou dáma, kterou kdybych potkala na ulici, tak bych si u ní myslela, že je, nevím, podnikatelka, něco takového, rozhodně ne, máma od dvou dětí. Já nevím, jestli se chci vidět. Já myslím, že to stojí za to se vidět. Jo, určitě. Kdo to je? Taky jsem se ptala. Trpajný člověk. A teď já jsem tady vůbec neměla být. Ale seš. Jsem, ale ségra je důležitá tady. No, ale ty jsi její obrovská podpora. Takže sem patříš taky. Tak holky, víte, co vás teď čeká? Asi se jdem ukázat rodině. Přesně tak. Setkání s rodinou a s přáteli. Aha. A rodina byla asi taky v šoku, protože samozřejmě takhle nás neznají ani mě, ani ségru. Takže v šoku asi budou. Možná víc asi táta než máma. Těším se moc, protože jsem neviděla ty mezifáze, respektive mezifáze natáčení, takže jsem zvědavá, jaký bude výsledek. Když se podíváte na mě, tak holky musí být krásný po tátovi, to se nedá nic dělat, takže jako si myslím, že to bude vypadat velice výborně všechno. Na to ty slzy? Pojď rád. Dneska dobře vypadáš. Ivetka je krásná, podpořilo jí to, tu její krásu, takže spokojenost taky. Co na ní říkáte? Je skvělá. Je krásná. Je nádherná, wow. Je naše. A my teda poprosíme Kristýnku, aby přišla mezi nás. Tak vzhledem k tomu, jak znám Týnu, tak ta změna bude v rámci její povahy, její osobnosti a toho, jaká je. Takže předpokládám, že samozřejmě změna bude, ale nebude taková, jakou ona sama by si ji nepřála. Kristýna vypadá moc krásně, prokoukla, je prostě super. Počím taky. Já jsem se s ním objímala. Ale dáma, holky moje. Tak jste se mi povedli.